Vážení přátelé, jak vidíte z nadpisu videa, rád bych pokračoval v Dark Souls Remastered. Vtip je v tom, že jsem si zaktualizoval ovladače grafiky. A hele, všimli jste si všichni, co to dělá, že? Takže jako, svým způsobem bych rád pokračoval, ale jednak toto se nedá hrát a za druhé se na to ani nedá dívat. Zkusil jsem si to bez shadowplaye, dělá to stejný. Jako zkusil jsem to během natáčení, dělá to, to vidíte konec konců vy sami. Zkusil jsem to bez natáčení, dělá to samý. Zkusil jsem to s vypnutým shadowplayem, dělá to samý. Takže nevím, kdo za to může, jestli za to může nějaký čičmunda v NVD, nebo za to může nějaký čičmunda ve From Software. Je mi to konec konců úplně jedno. Faktem ale zůstává, že tohle je nehratel, oh shit, tohle je nehratelné, takže byť nerad, tak musím tuto sérii pozastavit, nebo možná dokonce i ukončit, protože vzhledem k tomu, s jakou intenzitou vydávají patche na Dark Souls Remastered, rovná se nula, takže od vydání furt ještě pořád jsme na verzi 1.02, která vyšla tenkrát hned po hned druhý den po vydání, tak se obávám, že From Software, nebo respektive ti čičmundi, kteří jsou zodpovědní za tento remaster, což nejsou From Software, myslím, že to dělal někdo jiný. Ale teďka bych nerad kecal. Jo, mimochodem, ještě to s tím ovladačem furt nefunguje, já už jsem se normálně přemýšlel, že se to naučím na klávesnici. Ale na té to dělá taky. Takže ať už to má na svědomí kdokoliv, buď autoři remasteru, nebo kluci z NVIDIA, tak jako tohle je pro mě nehratelné a jo, tohle je pro mě nehratelné a jak si to jako prostě musím přerušit. Nevím, jestli se dočkáme někdy opravy, protože ostatní hry, mimochodem, jo, ještě Dark Souls 3 to nedělá, to už jsem taky hrál po zaktualizování ovladačů naprosto bez problému. Po skriptum naprosto bez problému, co jsem hrál dál. EU 4, Hearts of Iron 4, naprosto bez problémů. Takže prostě zase opět už je to seré, jako už jenom to, že nemůžu ty vole sprintovat bez problémů, aniž bych nezačal chodit jako nějaký retardovaný pošuk, mě seré. A teď ještě toto se k tomu přidá. Neříkám, že za tohle můžou, třeba je to problém v tom ovladači, jo. Nevím, faktem zůstává, že v tuto chvíli sérii jsem nucen pozastavit a pokud to nikdy neopraví, tak ji ukončit, takže předpokládám, že kdybych to měl ukončit a už bych nikdy to nemohl hrát, protože šajze kace, tak bych ještě udělal nějakou epizodu, ale v tuto chvíli prostě, dokud se to nevyřeší, dokud třeba nevyjdou další ovladače, nebo třeba někdo se nezblázní z autorů remasteru a neudělá patch aspoň 1.03, že by třeba jako kluci taky něco udělali pro tu hru, zkusil jsem samozřejmě taky snižovat ještě detaily, jo, když ono těch detailů tady moc nemáte. Jo, dal jsem všechno vypnuto, furt to dělá to stejný, takže díky autoři remasteru, díky Namco Bandai, From Software, vole, ale v tuto NVIDIA samozřejmě, ale v tuto chvíli prostě máme smůlu. Takže tak. Tak ještě jedna taková rychlá vtipná poznámka. Trošku jsem ještě pogoogloval a zjistil jsem, že pokud si přepnete Steam do offline módu, tak to naprosto bez problémů funguje. Což to je tak jediné, co k tomu mohu říct. Takže teď jsem si to vyzkoušel, konec konců záběry z toho vidíte sami teďka na pozadí. Musím uznat, že hrát v offline modu se mi to teda fakt nechce, protože jedna z věcí, kterou jsem chtěl právě v Dark Souls Remastered jakoby si vynahradit na rozdíl od Dark Souls 1 je to, že budu invadován a tak dále. Což v offline modu jaksi nejde, takže platí to, co jsem řekl, to znamená, že pokud to spraví, jakože nespraví, tak bych pokračoval dál a pokud to nespraví, tak pochybuji, že to má cenu hrát v offline modu, takže mějte se krásně, no.